Dnes se podíváme, jaký je rozdíl při nakládání stavebního materiálu ve freeskladu a ve skladu s elektrickým jeřábem, tak jdeme na to. Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savage Republic. Já mám ve hře duben roku 76, dneska bych chtěl pokračovat tady na novém sídlišti, nebo řekněme na té jižní části z tohoto pohledu tohoto sídliště. Můj takový plán byl mít na tomto sídliště 2 až 2,5 tisíc pracovníků, uvidíme, kolik se sem vejde do téhle z té části. Každopádně otočím si tady ty paneláky, protože jsem ještě potom plánoval a přemýšlel a ještě tam udělám jednu změnu, za chvilku ji okomentuji. Potom doufám, že také dokončím tady k sklad stavebního materiálu, už by tam mělo být všechno přiřazeno, už tam stačí jenom pár zedníků. Začnu s přesunem materiálu do místa, kde jsou aktuálně free sklady stavebního materiálu, bych následně umístil nějakou třeba čerpací stanici. No a protože už mám také vyrobeno několik prken v rámci své pily, v rámci svého areálu výrubny, tak bych vypnul nakupování prken na hranicích a začal bych prkna brát tady u sebe v tomto skladě. Uvidím samozřejmě, jak na tom budu s výrobou, jak jakoby výroba bude stíhat pokrývat poptávku. No a potom uvidíme ještě několik dalších věcí. Zase těžko se to časově odhaduje dopředu, takže jsem zvědav, kolik toho stihnu, kam se dostanu a zda už tady třeba začnu aspoň s nějakým minimálním plánováním téhle nové čtvrti nového sídliště. Každopádně já bych v tuhle chvíli tedy zapnul rozhraní a podíval se. Tak, výroba zastavena v teplárně mi v dubnu úplně nevadí. Podíval se tady na tyhle ty paneláky. A to z jednoho prostého důvodu. Já jsem je totiž umístil tak, že jsem jako plánoval chodníky také dovnitř, do toho, řekněme skoro vnitrobloku. Každopádně, vzhledem k tomu, že to chci připojit k téhle zastávce, tak tím zvyšuju docházkovou vzdálenost. A ona už tak je dost jako na hraně. Tak, problémy s elektřinou. Kde jsou problémy s elektřinou? Budova je bez elektřiny. Tak. Co ještě je bez elektřiny? Joha. Tak. Požár. Takže problémy s elektřinou byly způsobeny z toho důvodu, že tady hořelo. Což jsem si tady ani nestihl všimnout, že hoří budova tady, ano. Tak každopádně, můžeme pokračovat. Takže problémy s elektřinou byly způsobeny požárem. Už je to v pohodě. Takže vrátím se zpátky k tomu, co jsem tady měl rozpovídaný, než jsem si všiml, že nemám elektřinu. A každopádně, já chci ty chodníky natočit na druhou stranu, protože docházková vzdálenost na tuhle zastávku už tak bude dost hraniční, i přesto, že tam budu mít chodníky s osvětlením, i přesto, že to budu chtít dělat jakoby co nejkratší, tady k tím, že tady je areál školy, tak přece jenom jakoby ta docházková vzdálenost, nebo nejde úplně ta trasa udělat takhle napřímo, uhlopříčně, takže uvidíme, jak to vyjde. Každopádně, co chci udělat je, že chci tyhle ty paneláky takhle smazat a otočit je. Bohužel, jakmile umístíte stavbu, tak už s ní nemůžete hýbat, ani jakoby, když je to jenom plán, samozřejmě, když je budova dostavěná, tak je jasný, že s ní těžko můžeme hýbat, ale když je to třeba jenom plán, jenom návrh, tak s tím hýbat nejde, musíte ji vlastně zbourat, případně znova postavit. Tak a já tady ty chodníky budu dělat takhle, takže jeden, takhle druhý, držím CTRL, aby se mi tam nevytvářely spoje s chodníkama, protože vzhledem k tomu, že ty chodníky, že ten chodník ještě stavím, tady ten dlouhý, tak kdyby se mi tam vytvořil spoj s tím chodníkem, tak mi to rozkouskuje tu stavbu. Jo, tady vlastně tenhle ten chodník i tenhle ten ještě stavím. Tak. Takže takhle bych sem umístil zase zpátky ty čtyři paneláky. Oni tady zůstanou tak, jak tady byly, ale jenom jsem otočil ty chodníky, že přece jenom ta docházková vzdálenost bude trošku lepší, bude trošku blíž. Další co, tak tady už za chvilku bychom měli mít dostavěný sklad, tam chybí jeřáb, ale ten si myslím, že už tam jede, tady ho vidíme. No a jak jsem říkal, tak bych zkusil přestat nakupovat prkna. To znamená, že já si tady podívám na tuhle tu distribučku a zkusím, kde to máme tady. Takže vypnu vykládání prken. Ono v tuhle chvíli já vypnu vykládání všeho, protože pomalu, ale jistě to vlastně potom předělám na ten jeden jediný sklad. A tam pak budu muset nastavit, že na hranicích budu chtít nakládat ocel, panely a cihly. Předělám to na ten jeden sklad, takže tohle já všechno vlastně už tady odsud můžu vypnout, protože do těchto těch skladů já už teď nic vozit nebudu. Potom jenom vezmu tady třeba 2-3 vozidla, která přesunu do depa, abych si mohl připravit linku, pomocí který to všechno převezu. Takže tady k tohle 100, případně tohle 100,
a případně ještě tohle uvezou poměrně hodně, takže pomocí těchhle z těch vozidel, který já si zatím pošlu jenom tady k na chvilku do depa, a pomocí těchto vozidel já bych potom následně převozil, vyvozil vlastně ten materiál do toho jednoho velkého. S tím, že tahle firma v tuhle chvíli, jakmile to postavím, tak tady ocel, cihly, panely, desky bude vlastně nabírat v tomhle skladě. Tím já eliminuji tady tyhle sklady malý, který tady mám. Velké množství nevyšetřených případů policajti vyšetřují, uvidíme, jak to zvládnou. Víte, minule jsem počítal průměrnou kriminalitu 7,25% 9. dubna 76, takže já bych počkal třeba rok, protože jinak to nemá cenu jako počítat to zase nebo zjišťovat to po pár týdnech, to opravdu je bezpředmětný, to bych toho moc nezjistil. Chce to nějaký větší časový interval. Tak, tady taky navážet materiály a všechno, co potřebuji na dostavbu tohoto popelnicového sídla, když to tak řeknu. No a tady v tomhle místě já přemýšlím nad hospodou, kam tady dát hospodu, ona tady by se třeba hodila, ale tady bude dětské hřiště. Každopádně hospoda potřebuje silnici, protože musíme mít zásobování, myslím si, že není žádná hospoda, která by neměla silniční připojení, takže všechny hospody mají silnici, to znamená, že semka jakoby hospodku nedostanu, ale hospodku bych potom chtěl udělat tady. Tady hospodku a případně vedle potom obchod nebo něco takového. Chodník, až tady to bude hotový, tak já bych chodník natáhl takhle kolem školky těsně za tím plotem, bych také dolů natáhl chodník, tady bych to také přepnul sem, chodník dolů, tady k spojit. Tenhle ten prostor nechám otevřený, tam bude spíš takový, řekněme, nějaký les, nějaký park, takže tam bych potom mohl dát třeba nějaké panorama nebo nějaké monumenty, spíš nějaké památníky. Památníky umístím také sem, ale před soud. Dám tam něco, já používám víceméně tenhle ten, já úplně tady tyhle ty úplně nevyhledávám, takže musím pak na památníky kouknout, ještě případně nějaký památník sehnat, stáhnout nějaký monument, něco pěkného, abych nepoužíval furt jeden a ten samý, já neměl ho na 10 místech na tom sídlišti, což pak taky nevypadá úplně jako hezky, když to tak řeknu, a nebo bych se mohl dát klidně i velkou fontánu, ta by se sem vešla. Výhoda nevýhoda fontány je, že vlastně ta nezvyšuje důvěru, jo, tady památník nebo monument zvyšuje důvěru, vliv na věrnost vlády 34%. Fontána sice vypadá pěkně, ale maximálně tak spotřebovává vodu. Nemá vliv na tu důvěru. Takže já bych semka dal tenhle ten památník bez chodníku, protože chodník tam postavím jenom takhle. Památník postavím a zase bych tady za soudem udělal něco podobného, jako mám třeba tady. Takže něco takového si tam můžeme představit, tam postavit. Tady mám taky ten samý památník, zase trošku jinak udělaný, nejsou zase nějaké lavičky, stromky, záhony. Takže budu muset dali ty památníky ještě nějaký postahovat, nějaký mody. Mně se úplně nelíbí ty s těma hvězdama, srpama, kladívkama. I když k této hře to samozřejmě patří, jo, ale mě to úplně přijde za prvý hrozně obrovský, protože já když bych tam chtěl umístit třeba tohle, jo, tak je to skoro větší než ten soud. A tohle to pak taky, jo, přijde mi to takový zvláštní. Samozřejmě věc názoru, což určitě jsem schopen respektovat. Každopádně, já tady mám dokončenou tuhle tu silnici, tady ještě mi chybí, jo, změnit jednosměrku tady, ale k tomu nejdřív potřebuji dokončit tenhle ten úsek, takže tam taky musím poslat lidi. Tady na ten most mi taky chybí ještě nějaký materiály. No a potom bych mohl vlastně pomalu, ale jistě tohle z toho ubourat. Minule jsem tady také zboural tyhle ty silnice, takže tam já teď budu pokračovat tím, že smažu tohle. Jenom si pak musím znova uvědomit, že bude třeba nejspíš připojit zpátky to JZD. Tak, tady to udělám takhle, abych tam vlastně dostal ty tři pruhy. A tady bych to ideálně chtěl udělat ještě kousek dál. Ten do zatáčky. Tak. Super. Tak, tohle to já rovnou tady také na tomhle úseku smažu.
a tohle to budu pokračovat. Dám tomu vysokou prioritu, abych to stihl postavit, než začnou žněp, tam musím pak zpátky dát tu silnici. To samý tady, taky jedou asfalt, než začnou žně, takže tam můžu dodělat tady ještě další úsek, protože to si myslím, že úplně v pohodě stihnou a zvládnou. Já to můžu tady ještě udělat vlastně klidně takhle jenom tou obíšku, abych je dostal sem. Výzkumný program dokončen, jaderná elektrárna, takže teď bych v tuhle chvíli bych měl mít vlastně všechny technické výzkumy dokončeny, takže technická univerzita v tuhle chvíli už pojede jenom na studium, na nic jiného už využívat nebudu, což je taky dobrá zpráva. Tak tady já dokončím tyhle ty sochy. Vidíte, tady mám opět stejný památník, jako už jsem před chvilkou zmiňoval, chodník směrem dolů, to znamená, já ho můžu také připojit sem ten chodník. A zase jenom tady ten památník dodělám v tomhle tom parku. Tak, tady mám internáty, které zatím nefungují, zatím tady nemám žádné vysokoškoláky, kteří by, jo, museli bydlet na internátech. Samozřejmě pro mě se nabízí v tuhle chvíli ještě možnost dodělávat tady aspoň v klidu ty chodníky, aby došli co nejdál, takže to taky dodělat. Tady je žumpa, kterou taky samozřejmě dodělat, dotáhnout k ní chodník, než mi spadne. Tak tady tyhle ty úseky taky různě dokončit, dostavět, abych to měl tady hotový. Protože já samozřejmě už tím, že třeba tady budu mít pak lidi, kteří nebudou mít úplně přístup na univerzitu, tak by se mohli pak stěhovat teoreticky právě na ty, do těch kolejí vysokoškolských. Tak, tady já udělám takhle přípoj na chodník, udělám to co nejvíc takhle na šikmo, abych jakoby zmenšoval a snižoval tu docházkovou vzdálenost, když doleva to úplně jako asi nehraje žádnou roli, ale může i tak, takže udělám tohle. Tak, natáhnu tam chodníky, takhle, všechny stavební firmy, plus k tomu udělám takovou tu svoji klasiku, to znamená tady k takhle narovno chodník. A to je z toho důvodu, že v tuhle chvíli já tam můžu poslat vlastně stavební firmy, ať to začnou stavět. Jo, jo, takže staví chodníky i zároveň ty domy. Tak, tady mi chybí ještě nějaký materiál, ale měli by tam všechno navážet v pohodě. Já mám tady hotový sklad. Co to znamená? To, že mám hotový sklad, znamená jednu věc. Já tady k téhle z té budově přiřadím tohle, tohle, tohle a tohle. Tenhle ten sklad já pojmenuji. Tady k tohle to je oblast, jenom abych se zorientoval, to je oblast B3. Takže tuhle tu oblast já si pojmenuji jako B3, sklad materiálu. A materiál znamená, že tam bude ocel, že tam budou panely, že tam budou prkna, já tam můžu dát oc, a že tam budou cihly. Tak, super. Limitovat množství úplně nebudu, nebo také smažu, co tu určitě nebude, hliník, dřevo, oxid uranu, plastový odpad. No a takhle bych to mohl nechat plus minus, si myslím, že v tom není úplně takový problém. Každopádně, já teď potřebuju vzít si tady tenhle ten valník, udělat mu linku, to znamená linka, která pojede odsud, naložit, sem, vyložit, sem, naložit, vyložit, naložit, vyložit, naložit, vyložit. Tak, je to jenom, abych ten materiál vlastně odvozil, abych ho převezl jinam. Potom tady dáme vlastně ukázat podrobnosti linky. Linku nastavíme všem těmhle těm čtyřem autům, tak a pustíme je všechny takhle tady klidně touhle tou funkcí. Tak, teď všichni odjedou a budou ten materiál převážet. To je pro mě to důležitý. Navíc já tady mám ještě závod pozemních staveb, což, kde to je, Litopa, závod pozemních staveb. Tady je třeba Škoda, takhle to uděláme, protože to je tady vlastně zařízení nebo firma, která řeší rekonstrukce. Jo, a tam vidíte, že já mám taky přiřazený ty sklady, takže já tady budu muset dát taky tohle, sklad cihel, sklad panelů, sklad prken. Super, takže to bychom měli,
tohle to převozíme, odvozíme pryč. Jakmile to odvozím, sklady vymažu, nastavím znova distribučku. Já nechci tu distribučku nastavovat, dokud tady ty materiály odsud neodvozím. Takže ti už tady jedou a měli by to všechno být schopni odvozit. Vzhledem k tomu, že sklad je pod elektřinou, měla by tam ta nakládka být výrazně vyšší. Já to potom schválně chci zkusit, jsem na to zvědav, jak to půjde a okolik tam ten rozdíl bude. Ale myslím si, že ten rozdíl tam bude poměrně velký. A schválně to potom zkusíme. V rámci dnešní epizody věřím, že to stihnu a že se k tomu dostaneme. Tak, tady jede tedy dostavba silnice, já můžu pokračovat v tom chodníku. Tenhle ten chodník, já tady klidně zatím udělám jenom tenhle ten kousek, myslím si, že zatím není potřeba to tahnout nějak extrémně dál. Tak, a tady ještě jak bude silnice, tak budu stavět chodník, abych se dostal do toho areálu té školy. Nemocnice, ta je úplně v pohodě, tam až moc doktorů možná. Soud, no, policajti tady potřebují, aby něco vyšetřili, ale vyšetřujou, jo, víte, jsou tu 80% případy vyšetření, takže by to mělo být v pohodě. Most, tam potřebuje nějaké materiály, tady jedou mixy, ty jedou kam. Tak. Další co, tak přemýšlím právě, že odstraním tyhle ty free stavební kanceláře plus tyhle ty free stavební kanceláře. No a tady se právě naskýtá možnost semka umístit stavební kancelář. Sice jsem říkal, že tam bude park, ale i stavební kancelář by se tam dala teoreticky umístit. A dala by se tam umístit stavební kancelář, která by právě řešila pracovníky, řešila by lidi. Ale uvidím, spíš přemýšlím, že bych ji dal někam sem a tady pak ještě udělám zastávku autobusovou. Každopádně, tady bude parkoviště, tak já přemýšlím, že tady v tomhle prostoru bych taky ještě nějaký parkoviště udělal. Takže já tohle také odstraním, vezmu si do kapátka tenhle ten mod a zkusím tady takhle vlastně umístit jedno parkoviště. Tak, teď když bych tady natahl kus silnici, tak by se mi teoreticky mělo to další parkoviště zase chytat k té silnici. Uvidíme. Jo, je to přesně tak. Takže další silnici a parkoviště. Další bych udělal tady, takhle. Takhle nějak a zase, aby se mi to tam pěkně k tomu chytilo. Takhle by to mohlo být. Tak. No a tady už tu zatáčku, tam už bych parkoviště nedělal, tam bych to udělal potom, třeba dejme tomu takhle. Super, tak to znamená, že tohle já taky začnu stavět, abych se tady k někam dostal, takže tohle můžu začít budovat, potom by tady šel chodník i za těma panelákama, abych to spojil s těma parkovištěma. Tady taky vlastně bude za chvilku dokončený parkoviště, takže to by taky mělo být v pohodě. Tak, beton navážejí, protože tady je ho samozřejmě potřeba poměrně hodně na základy, takže to už tam jezdí, najíždí tady tudy a projíždí také celou tuhle ulici. Já potom tady samozřejmě chci nejspíš v tomhle místě taky spojit tenhle ten chodník ze silnicí. Je to i z toho důvodu, kdyby tam třeba byl požár, nebo když tam pak do budoucna budou i popelnice a další věci, tak aby měli jakoby co nejkratší tu trasu po tom chodníku. Tak. Tady k žně, samozřejmě k tomu ještě čas, tohle to tady k jede, to tady k staví silnici, tak tady už začínají převážet ten materiál, takže no, to chvilku bude trvat a sválně tady k vyzkouším to situaci, počkám, vezmu si k ruce stopky, chvilku počkáme a uvidíme ten rozdíl. Tenhle ten, až tady bude nakládat cihly, tak by se měl naložit zcela doplna. A uvidíme potom, když to samý zkusím použít vlastně tady v tomhle skladu. Kdybych ty cihly jenom jako převez zpátky, jenom pro ukázku. Takže 12 tun, vemu pak to samý auto a uvidíme, jak mu to půjde. Tak, takže tenhle ten už je skoro naložený. Tak, počkám, takže tenhle se bude najíždět, počkám, až se otočí. V tu chvíli pouštím stopky. A uvidíme, jak dlouho to bude trvat a jak velký rozdíl tam hlavně bude. Takže teď zapínám stopky, já se jenom kouknu, co mi kde hoří. Tak, tady hoří lom, ale to by snad měli zvládnout. Já si to tu nechám také otevřený a musím se přesunout sem, protože dělám tady k měření, dělám experiment.
On ten rozdíl bude si myslím poměrně značný, poměrně velký, protože to jde fakt jako výrazně rychleji, když tam máte tu elektrickou ruku nebo ten elektrický jeřáb. Já vím, že už i v minulé epizodě, teda v minulé sérii jsem to taky podobně testoval a myslím si, že tam byl jako rozdíl řádově minutu, jo, nebo prostě části minut poměrně výrazný, desítky sekund. Protože vemte si, že teď máme 11 tun a trvá to 45 sekund, takže než se rozjede, tak to ještě chvilku bude trvat. Tak, 53 sekund. 53 sekund trvalo naložení toho auta v tomhle skladě. Já teď zkusím sválně tohle auto poslat. Taky jsem jenom do toho depa, stopnu hru, tím, že jsem ho poslal do depa, tak se mi tady změnilo rozhraní. Pošlu ho sem, tady mu dám, ať naloží cihly. A tady ať je vyloží jenom jednu jízdu, jenom opravdu zkušebně právě kvůli tomu měření. Tak, pustím ho a já mu vypnu, aby nejezdil do toho depa. Tak, požár v pohodě, ten uhasí. No a jsem zvědav, jaký to opravdu bude rozdíl, protože tam to bylo 53, 52,8, chceme-li jakoby přesně sekund. Zase je tam nějaká reakční doba samozřejmě, takže ono 53 sekund to můžeme nechat. No a tady zase najede, otočí se. A jsem zvědavý, jak dlouho mu bude trvat se naložit. Tak, najede. Teď zapínám stopky. Tak, stopky zapnuty, čas běží, auto se nakládá. A jenom pro ukázku. Tak, a auto odjíždí ze skladu právě teď. 13, jo, 40 sekund, což je poměrně jakoby značný rozdíl, že jo, 3/4 minuty skoro. Plus minus, rozdíl mezi tou nakládkou a vykládkou. Tak, paráda, já ho teď nechám jenom dojet sem a potom, jakmile bude prázdnej, tak ho šoupnu zpátky do tohohle skladu. Takže já to tak jenom zrychlím na chvilku. Tak, takže to tu vyložíme a pošleme ho sem. Super. Takže tohle to už tady odvážej, já samozřejmě jim tady teď můžu zasáhnout do té linky a můžu tady z té linky smazat sklad oceli, protože tam už vlastně nic není, takže tam už jezdit vůbec nemusí. Tak sklad oceli ten já můžu vymazat celý, protože tam už vlastně, jak jsem říkal, nic není, nic už tam nemůžu nakládat, nic už je tam nečeká. Tak teď ještě cihly. Já doufám, že tady zde nejel pro ocel, ne. Cihly, prkna na panely, převozit. No a s tím, že tady už stavební firma už si může brát odsud materiály. Tady mám 16 a čtvrt roku skoro starý vozidlo, který si zaslouží určitě už umístit do mého muzea. A koupím sem nový, koupil bych sem nějaké ještě ty valníky. Já nesmím zapomenout na to, že tam mám několik jich posunutých, zatím jenom na přepravu toho materiálu, takže to sice vypadá, že tady nic není, ale ono to jenom klame, protože já jsem pak vrátím, ale koupím sem místo toho jednoho tuhle studiasku, aby se mi to tady trošku rozpohybovalo. Tak, tady jsme na tom jak, jo, tady už je hotová, hotový i tenhle ten druhý chodník a hotová tahle silnice, což je zase dobrá zpráva, protože já v tuhle chvíli můžu, a spíš to vezmu z druhé strany, tady akorát tady jsou jak lampy. Jo. Takže bych to vzal takhle. Tady bych to vzal takhle a takhle bych to tu vzal kolem toho plotu. Možná ještě trošičku. Myslím, že mi to tu povedlo trošičku rovnoběžněji s tím plotem vzít. Třeba takhle. No, tam je to vybočí vždycky. Přitom připojení k té silnici, což úplně nevadí, takhle. Tak, takže takhle si tady umím představit tu silnici, skryju mapu, 2.1, 2.2, 3.5, super, a tady k další co, tak tady já bych udělal asi bez osvětlení, jenom na sportoviště, takže to uděláme tady, abych se dostal do toho areálu, tak paráda. No a další co, tak budou chodníky, které půjdou vlastně tady odsud. Takže jeden chodník, ten určitě půjde takhle.
Tak jinak tady, kde nesvítí ty lampy, tak to je způsobeno tím, že tam nedosáhne elektřina. Jo, takže tím se dá taky poměrně dobře odhadnout, kam nemám dosah elektřiny. Ono je to jenom do chvíli, než dostavím tuhle tu rozvodnu a tenhle ten výměník, které už v tuhle chvíli jdu právě také stavět. Tady jsem měl jenom na chvilku, čekal jsem, než dostavím tu silnici, abych si tam nevypnul tu stavbu té silnice. Jo, ale ty lampy vlastně tady svítí, protože je tady elektřina, a tady už nesvítí, protože v tuhle chvíli tohle už není pod dosahem libovolné rozvodny, kterou bych tady někde měl. Takže zase jenom takový rozdíl. Další co, tak určitě si zaslouží dodělávku i tenhle ten chodník tady. Zase můžu klidně s osvětlením, myslím si, že teď už je to v celku jedno, jestli to osvětlení používám nebo ne, materiálu i peněz už mám docela dost, já si myslím, že už jsem de facto finančně, už jsem asi v pohodě, už tam žádný nějaký velký problém by hrozit neměl, pokud nějak jako extrémně nenakoupím něco extrémně drahého v nějakém velkém počtu, jenom tak někam do zásoby, tak si myslím, že zkrachovat už by nemělo hrozit. Tak, tady ještě stále dokončujeme tuhle silnici, ale furt je květen, furt dožní ještě daleko, což je super. Tady už máme další úsek, takže já to tady ještě natáhnu i semka, tenhle ten úsek. Zase 2-5, zase pošlu tam vysokou prioritu, ať tohle se dokončujou, ať tady vlastně tu dálnici taky potom můžu také se dokončit směrem na tu západní hranici. A tady já bych potom taky vlastně tahnul nejspíš vedle ještě i ten druhý pruh, ale to až časem. Tak, další co, tak tady by to pak také chtělo ještě udělat asfaltku, ale za prvý odsud odvážím materiály, za druhý semka vozím teď hnojivo, takže s tím ještě počkám. Tady to všechno funguje, tyhle ty křižovatky, jedna, druhá, tady taky, takže tady už jenom pak vyřešit právě tuhle tu zkratku, kterou bych mohl v tuhle chvíli asi už vyřešit, lidé už můžou na to sídliště jezdit tudy, ale počkám ještě, aby i ze sídliště mohli odjíždět. Takže takhle a na sídliště tudy, takže tam by se měli dostat, takže tam už v tom nevidím úplně tak velký problém. Každopádně tady já budu pokračovat ještě s tím mostem. Co to je? To je toto. Ne, betonový. Betonový most na električky. Tak. Tady odsud bych potom tahl takhle, no tak, a tady odsud já potahnu silnici, já si ten trošku odzoomuju, takže tady bych tahl pak silnici v tom novém sídlišti takhle, takhle druhá, takhle další, ty budou vlastně, že jo, připojený, ty by byly připojený tady takhle na ten druháč, takhle jedna, takhle druhá. No a ta tramvajová trasa by zase šla mezi nima. To znamená, že já tady tím se zase potřebuji dostat takhle mezi. A tady jít potom poměrně delší dobu dolů, aby tam nebyl jako úplně extrémně velký nájezd. A to bych zase zkusil udělat z jiného mostu. Tam bych zase případně zkusil udělat, ať teď nevím, který z nich to je, jestli nosníkový. Ne. Obloukový. Taky ne. Panelový. Ne. Jde mi o to, že jeden z nich, a teď já nevím, který to je, že tam má vlastně pod sebou takhle tu, abych to řekl, prostě tu spěru, nebo já nevím, bych to nazval v tuhle chvíli. Ale teď mi je otázkou, který to je, tenhle ten to není. Tenhle ten to není, musí to být nějaký z nich, ne? No, aby tam neměl vlastně ty nosníky. Je to tohle tramvajový most, ne? No, měl by být. Tak. No, ještě by to mohl být. Tenhle ten cihlovej vlastně takhle, ale to se mi tam asi nelíbí. Ne, udělám tam klasicky ten panelovej. Já teda betonovej. Ten, který používám víceméně všude. Tak, a natáhl bych ho někam sem.
Tohle to si myslím, že by tady mohlo být a tady potom bude vlastně první zastávka tramvajová. Tak, takže takhle bych to tady nechal, ještě to udělám trošku, když už teď mám ty směry, tak tady by se mi to líbilo, kdyby se to povedlo nějak takhle, ať je to plynulejší, jo, tady ten spoj. Tak, takže takhle tady doděláme tu tramvajovou trasu, aby tady nedocházelo moc velkému křížení, tohle to samozřejmě chvilku bude trvat, než se tam dostanu, ale já se tam už můžu začít dostávat tady klidně z druhé strany, to znamená takhle a takhle. A tohle to taky v tuhle tu chvíli můžu klidně začít dělat asfaltky. Protože tam ty asfaltky určitě budou tady a moc tu toho už nevymyslím. Takže tohle to já můžu taky začít budovat, abych tam měl hotovo a abych tam měl připraveno na další práce. Tady já můžu další co, tak je samozřejmě připojování těchhle z těch zase bytovek nebo paneláků. Já začnu tím, že tady udělám v tuhle tu chvíli jenom takhle zase ty prašné chodníky, tak jako řekněme nelogicky, v tom smyslu, že to určitě nebudou prostory, kdyby pak ten chodník ve výsledku byl, ale jde mi o to, že v tu chvíli já semka můžu začít navážet materiály, já to můžu udělat takhle vlastně na velký, takže tady k valníky, tady k lidé na ty stavby a případně tady, kdybych tam měl dokončovat někde nějaký chodníky a další podobné budovy. Takže tohle to aktuálně roste. Tady jsme na tom jak, tady už je to převezený, to znamená, že tyhle ty vozidla, já všechny vracím sem, tohle i tohle. Tak, tady máme sklad, do kterého se toho samozřejmě vejde velké množství, ale musím to tam začít vozit. Tyhle ty sklady já můžu teda pomalu, ale jistě zbourat, jo. Tak, tenhle ten taky můžeme tady odpálit, paráda. Můžu tady teď odbourat takhle z tyhle ty kousky silnic, super. Tak, takže tohle to by bylo. No a další co, tak je vlastně tady ta distribučka, což je tahle ta. A ta nakládá na hranicích a na hranicích nakládá teda ocel, panely, cihly a tady bude vykládat. Vykládat v tomhle místě bude všechno, takhle, jo, panely, cihly, dám to třeba do 60% ocel, no a potom ještě bude nakládat, a bude to ta samá, tady a tady bude nakládat prkna, tak a vozit sem. Jo, proto jsem si tady teď musel jakoby zamknout, co nakládá na hranicích, co nakládá jinde. Tak a já do téhle té dokoupím ještě válníky. A přemýšlím, že tyhle ty 706 bych asi hodil do kopřiv, takže jo, takže to tak uděláme. 706, 16 let, hele, pojď sem, 16 let, taky nebudeme živit tady ten historický vozový park, jednu si tady můžeme nechat v depu, jako opravdu takovou historickou událost, až budu dělat třeba někde nějaký muzeum, no a koupil bych tam liasky, koupím tam žlutý, tak a je to 1, 2, 3, 4, 5, tak, jo, tenhle ten, stih naložit. A teď jede do depa. Aha. Ne, teď pojedeš sem. Tam vyložíš a pak pojedeš do depa. Tak uvidíme, co bude tvořit. Protože tam jsem to nestihl, on dojel na hranici dřív, než jsem ho stihl poslat sem. Tady to vypadá jak? Tady to vypadá dobře. Rozebírají pomalu, ale tak zase na druhou stranu tady není kam chvátat, abych tam posílal 50 lidí. Přijde mi to zbytečný. Pomalu, ale jistě to tady rozebírají, takže to je úplně v pohodě. Semka navážíme nějaký materiály, takže máme tu strojírenské součástky, elektronické součástky, odsud ještě neodvezli, ale to by taky mělo být bez problémů. Tady potom dochází samozřejmě přesně k tomu, co je teď vidět, že je tady velký provoz, protože odsud odjíždějí na hranice. A to je přesně to, co já chci eliminovat tím, že vymažu tuhle tu silnici. Protože už se teď na hranice jsou schopni dostat tady po dálnici, tak nevím, proč by měli jít tudy a tady dělat úzel takovýhle bolavý. Tak, ale potřebuji, aby mi tady odsud aspoň trošku jako odjezdili auta, takže to potom vymažu. Každopádně, tady v tomhle tom prostoru já potřebuji dodělat ještě tady k tohle, tady to je hotový, tady taky ještě nějakou firmu navést, nebo navést materiály, aby to bylo taky hotový, dodělat tady nějaký stromy,
Tady můžeme dodělat hospodu, taky aspoň navést materiály, ať se to trošku hýbe, ať to trošku lítá. Tak tady já teď zkusím, jestli už se to povede smazat. Jo. Tak možná na jednu stranu to jakoby prodlouží celkově tu dobu té jízdy, protože tahle ta spojka tady jako sloužila poměrně dobře, že jo. A na druhou stranu v tu chvíli tady dochází k problémům, třeba přesně k tomuhle, tady to přejíždění té dálnice, což není vůbec ideální situace, takže já bych v tuhle chvíli potřeboval dokončit ještě tady tu mimoúrovňovou křižovatku, abych měl i ten druhý směr, protože teď vlastně, když pojedou na hranice, tak tady odsud na hranice by museli sem, sem, sem a sem. Jo, když by jeli tady třeba tady z toho lihovaru na hranice, tak buď by mohli tudy, tady přes tuhle tu křižovatku, že jo? A nebo by potom museli jezdit vlastně takhle přes to město, semka, tady k sem, na hranice, dolů a na hranice. Každopádně tohle to odstraním, protože to tam ani od začátku nebylo úplně plánovaný. To byla jenom taková silnice, která tam měla trošičku pomoc, než jsem měl dokončenou tu dálniční síť, než jsem měl hlavně dokončenou tady tuhle tu situaci, tuhle tu křižovatku, kde v tuhle tu chvíli už můžou najíždět vlastně z té dálnice. Tady na té dálnici já ještě neřeším jednosměrky, ale to je jenom do té chvíle, než tam, jak říkám, dodělám i tady ten druhý směr a bude to potom důležité to řešit. Tady vymažu tuhle tu prostřední silnici. Takhle, paráda. Tak a tady já bych to vyřešil podobně, jako to mám řešený tady. To znamená kruháč, most, akorát bych to trošičku udělal spíš jako do boku. Tyhle ty dvě bych nedělal takhle jako kolem toho mostu. Chtěl bych zkoušet jinou variantu. Každopádně, tady jsou ještě políčka. Tyhle dvě políčka já tady ještě pro letošní rok nechám. Na příští rok bych tyhle políčka tady umazal, protože je už nebudu tolik potřebovat. Takže, nebo nebudu tolik potřebovat, políčka budu potřebovat pořád, ale umažuje právě, abych se tam dostal s tou křižovatkou. Proto s ní zatím čekám, protože chci dokončit, nebo chci, aby proběhly žně, abych sklidil a potom jsem tady ty políčka trošku předělal. Přeorganizoval jsem to malinko jinak. Tak, tady to taky všechno roste tak, jak má. Materiály navážejí, samozřejmě těch vozidel jezdí poměrně hodně, ale mají to daleko. Mohl bych klidně i ty stavební firmy posunout, mohl bych ji posunout klidně i sem, ale myslím si, že když je stavební firma tady, takže to zase taková katastrofa není a že to zase ničemu tak extrémně nevadí. Vidíte, tady teď chvilinku dochází k tomu, že je tu hodně lidí, hodně vozidel a tak dále. To je způsobeno zejména tím, že navážejí teď ten materiál z hranic. Taky vidíte, že mi trošičku víc spadly peníze, jo, že jsem minulý měsíc 120, že tam je prostě 50 tisíc za ocel třeba, jo, že je tady opravdu teď velká kolona. Ale je to tím, že jsem nějakou dobu ten materiál neměl. Jedou tam i ty krátké vozidla, která jedou na rekonstrukce budov, takže to je jenom k tomu. No a tady chci udělat tady tu benzínku a já bych tady udělal asi nejspíš, přemýšlím, jestli asi bych tu udělal možná taky tohle odpočívadlo, když to tak řeknu. Takže já bych tady udělal tuhle benzínku s tím dálničním skoro až odpočívadlem pro ty kamiony, které tady jsou v tomhle prostoru. Tak, takže to bych zase udělal jednosměrný nájezd a tady mi vadí nějaký bod. Neměl by tam být. Takže tam by nic vadit nemělo. Super, jenom jsem musel vypnout F4, aby mi to tam povolilo postavit, takže tady uděláme takhle z benzínku pro vlastně tady pro ty kamiony a pro ten provoz, takže to si myslím, že se bude hodit. Navíc tohle už by mělo být pod elektřinou v tuhle tu chvíli, takže je to další budova, kam já bych mohl poslat palivo a přemýšlím, jestli ho pošlu semka přes, jakoby napřímo, nebo jestli tady zase není tolik míst, kde bych potřeboval palivo zatím, jo, jestli bych si tu zase někde udělal třeba, a ne, pošlu tam napřímo, takže to je tahle ta distribučka a palivo sem. Není tam tolik míst,
kde bych měl to palivo rozvážet. Pokud bych tam bylo víc těch míst, tak já bych si potom udělal třeba to, co mám tady, kdy tady mám sklad paliva, distribučku a tato vozí tady vlastně potom okolí. Když se podíváme, tak to tady také vozí. Tady je pro mě výhodný, nebo podle mě je výhodný, když si chcete zobrazit tu distribučku, tak F3. Mně se to opravdu osvědčilo, protože tím se přepnete na podzemní pohled a ty budovy lépe svítí. Oni také jsou taky takový jako zeleným překrytím, ale jenom takovým jako jemným, takovým decentním a ne úplně jako dobře je to vidět. Ale když uděláme tohle, tak je to vidět krásně. Modrá je ta, kde nakládají, zelená ta, kde vykládají. Jo, takže to vidíte, že tady tahle ta distribučka v tu chvíli má parádně. To samé, když vemu tuhle tu distribučku, tak vidím, kam taky zase vykládají. Jo, takže tady třeba vidím, že nevykládají tady. Tak. Proč mi to nejde tady vzít? Tak. Tak, super. Jo, to by mělo být už pod elektřinou. Jo, takže tam můžou taky vykládat palivo. Tak, co chemička? 105 lidí, takže chemikálie tady žádný nemám. S tím může potom vzniknout malinký problém, s tím, že tam nemám žádný chemikálie. A to ten, že já vlastně ty chemikálie potřebuju a beru i tady do té úpravny vody a tady do té úpravny vody. A ve chvíli, kdy nebudu mít ten sklad chemikálií, tam nic vlastně nebude, tak by mohl nastat problém. Z toho důvodu já to tady potřebuji předělat na distribučku a tu distribučku bych udělal v tomhle místě. Abych vlastně teď tady stojí, jo, a čeká, až vlastně bude naložený, takže rovnou ty chemikálie nakládá. Ale já potom budu potřebovat udělat, abych minimálně, dejme tomu 5 tun chemikálií stále v tom skladu nechával. Což udělám vlastně pomocí distribučky, kde nastavím minimální procenta pro nakládání a potom to půjde. Takže to znamená, že já tady udělám distribučku. Je otázka jakou, jestli třeba tuhle tu, nebo tady tu vanila, když ta se mi úplně nelíbí vizuálně, nebo tady k tuhle tu. Ono jako jestli tady bude 8 aut, 6 aut, 5 aut, to už bych řekl, že je v celku asi i jedno, ale mohl bych ji udělat třeba tady a vedle ještě údržbu silnic, to znamená tím začnu, takže údržba a na údržbu já bych tam dal třeba tyhle ty technické služby, takže ty bych dal semka takhle, ať taky pracuji i na téhle té části a vedle bych vlastně dal ve stejném stylu tuhle tu distribučku, ta by tam mohla být takhle sklidně. Tak. A tohle to já můžu tady klidně připojit sem a sem. Tak, postavíme ty silničky, distribučky, budovy a tak dále a tak dále. A bude to zase pěkně fungovat. Takže to znamená, sklad materiálu je tady hotov. Ukázali jsme si i, jak je tam opravdu výrazný rozdíl v rychlosti toho nakládání. Takže to bude výrazně znát. Tady probíhá tedy v tuhle chvíli bourání téhle té silnice. Na jednu stranu to možná trošičku zpomalí všechno, protože to budou muset objíždět. Na druhou stranu mi tady pak nebude vznikat ten špunt, ten úzel. Takže sice zatím jezdí všude i po té dálnici jakoby v protisměru, protože odsud doprava to zatím není ještě dálnice s přiřazeným, přikázaným směrem, ale to už potom jenom na to, to otevřít a říct tak a od teďka už je to dálnice. Tady se dokončila silnice, takže můžu dělat parkoviště. Paráda, tady to taky roste, tady rostou paneláky, tenhle ten bude za chvilku hotovej. Měl bych tam mít ale vypnutou možnost stěhování, je to tak, ta tam je. Tady taky potřebuji materiály, který bych tam měl mít přiřazený, ale jak je teď staveb poměrně hodně, tak ono to bude chvilku i trvat. S těma vlastně ze sklápečky můžou potom případně jezdit i tudy, že? Ale to si myslím, že je pro ně hodně krkolomný a že to fakt budou brát tady po dálnici. Hlavně potom jde o to, až budou jezdit semka na stavbu tohodle, tak aby nejezdili vlastně takhle, že jo. Aby neprojížděli tady skrz to sídliště, ale aby ten transit byl po dálnici, tady nahoru a tudy sem. I z toho důvodu vlastně bourám tuhle tu spojku. Jo, aby to tady jezdilo po téhle té křižovatce a tady vlastně to využívalo tuhle tu křižovatku. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, co daří a já se na kanále Krycák u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj!
Děkuji všem za shlédnutí dnešní epizody, děkuji také za podporu a jmenovitě členům úrovně Krejcárek Senior, Danielu Sokolovi, Barimu, Majodí, Pavlu Černilovi a Farsimovi 17. Díky a u dalšího videa. Ahoj!